Děkuji opět za slovo. A my se teďka vrátíme nebo obrátíme na tým, který vedla paní učitelka Trnková ze základní školy zemědělská, kteří zpracovali spolu s žáky příběh pamětníka pana Víta Bohumila Homolky. A já bych předala slovo tedy někomu z jejího týmu. Dobrý den, zdravíme i pana Homolku Dežďáru. Jsme žáci ze základní školy Masarykovy na Zemědělské. Zpracovali jsme příběh pana Homolky do dvou výstupů. Jedním je komiks a druhým je koláž. Vlastně v obou dvou výstupech je jedno hlavní motto. Jednou to musí skončit. Tuto větu říkal panu Homolkovi jeho dědeček při šlapání zelí, což byla činnost, kterou vůbec neměl rád. A právě na tuto větu si pan Homolka často krát vzpomněl. Pan Homolka se narodil 12. dubna 1956 v Novém Městě na Moravě. Má sestru a bratra. Jak sám říká, jeho generaci formovaly dvě věci. Rock and roll a rok 1968. Kvůli podpisu charty 77 byl vyhozen ze střední školy. Jeho bratr emigroval do Austrálie. Od roku 1975 nosil dlouhé vlasy, čímž vybočoval. Pan Homolka založil umělecký spolek Atomová mihule, ze kterého pak vznikla rocková skupina, která ale díky podpisu charty nemohla fungovat. O chartě se dozvěděl z Hlasu Ameriky a rozhodl se, že ji podepíše. V Brně se sešel s panem Šabatou, který byl taky sledován STB. Proto hledali klidné místo pro podpis charty, až skončili na okraji Brna v jedné zapadlé hospodě. Vůbec ho nenapadlo, že by kvůli podpisu charty mohl mít nějaké problémy. Čekala ho však různá omezení, nemohl cestovat, vyhodili ho ze školy, sledovali ho a vedli na něj dva spisy. Po revoluci byl v čele Žďáru nad Sázavou. Dodnes je důležitou postavou kulturního života tohoto města a dostal ocenění za třetí odboj. Při vyprávění pana Homolky nás zaujalo několik frází a hesel, které bychom se s vámi rádi podělili. Celoživotní motto. Pravda, láska a rock'n'roll zvítězí nad lží a nenávistí. Fráze zaznamenané z rozhovoru. Jednou to musí skončit. Naděje, která ho vlastně provázela. Přečetl jsem si to a řekl si, že na tom nic není, a tak jsem to podepsal. To bylo vlastně jeho vyjádření k podpisu charty 77. Kdo říká, že nemá strach lže, jen jsem se snažil tomu strachu nepoddat. To říkal o svých pocitech. Měl jsem štěstí, že mě rodina neodsuzovala. Měl jsem pocit, že je potřeba tady zůstat. To bylo vyjádření k tomu, jak jeho bratr emigroval a vlastně ne. Já vám děkuju za krásný komiks a my máme i pana pamětníka, jak se říkávalo dřív na drátě, tak bych ho tady chtěla nejen přivítat, ale jestli vy byste mohl říct pár slov, buď tady k tomu projektu, nebo k natáčení, nebo jak se vám líbil vlastně komiks od žáků. No, bylo to velice zajímavý, nikdy jsem nic podobného nedělal. A když jsem v roce 2018 dělal podobný komiks o životě svého dědy, který byl legionář ve francouzských legiích, tak mě nikdy nenapadlo, že by něčeho podobného se měl dožít i já, takže děcka to udělali perfektně a já jim za to moc děkuju. Ráda. A já vím, že děti vám i připravili ještě nějaké další poděkování, ale nevím, jestli to není překvapení, takže nebudu prozrazovat víc, nebo jestli vy už jste se spolu viděli? Ne. Myslím, zítra, že bych měl jet do Brna. Tak jsme se domluvili. A zítra to panu Homolkovi předáme. Tak já nebudu nic prozrazovat.
Tak, děkuju. A my se blížíme do finále. Máme tady ještě poslední dva týmy. Ten předposlední je příběh pamětnice paní učitelky Ilony Nesnělové, která působí jako učitelka na základní škole Horáckého náměstí, kde ji i natočili žáci pod vedením opět paní učitelky Veroniky Svetkové. A já předám slovo Karolíně, jestli je zde. Tak děkuji. Tak my jsme teda žáci z základní školy Horácké náměstí. V týmu jsme pouze dva. Já, Karolína Václavíková, a můj spolužák Lukáš Gaňa. A zpracovali jsme příběh naší pamětnice a zároveň paní učitelky Ilony Nesnělové. A ten příběh je vlastně o školství před rokem 89 a po roce 89. A chtěli jsme teda zpracovat i pandemický rok, ale nechali jsme se unést tím jiným samotným příběhem, takže jsme to tam nakonec nedali. A dělali jsme to teda formou videoreportáže.